Dobrý den, jmenuji se Martin Moravec a vítám vás v městské části Fifejdy, která za poslední dobu prošla výraznou proměnou. Nabízím zde byt 3+1 s balkonem. Pojďme se na něj podívat. Co jistě oceníte, je výborná dopravní dostupnost, zastávka MHD, trolejbus, autobus, školka, škola, obchodní a zábavní centrum Futurum, zkrátka máte tady co dělat. A velkou výhodou je dostatek parkovacích míst v okolí. Zaujal vás tento byt? Pokud ano, ozvěte se mi a domluvíme si prohlídku. Do té doby mějte se krásně.